Čau tady dalšího videa. Dneska točíme před a po našeho bunkru. Dneska jsme sem dotáhli tyhle super prkna. Tady je asi 3-4 prkna. Tohle se bude muset ještě spravit. Nevím, ale tohle se snažím ještě spravit, víš? Dobrý, nefunguje to. Tady je vchod. Tady je houpačka. Ta už se tak 6krát protrhla. Tak. Jo, opět dole padám. Tady je postel. Tady je Spiderman. Tady je random kitka, co jsem vyhrabal někde v popelnici. Jo, ale lidi, tohle se stalo Paleta. za tuhle dobu. Za tyhle 2 dny. Spiderman. Ale tamhle, podívej se na to. Tady se brouší. A čo ty tam je plné pružiny? Za pár dní, jestli tady budeme bydlet, tak asi tady někoho ubodáme. Já si myslím, že tady se Pružiny. bezdomovce v klidu vyspí. No. Tady je funkční koš. Nebojte, nejsme prasata. Máme v tom i pytlík. Pytlík. Už tam něco je. Pytlík. Takže u příštího videa. Čau! Čus.